Po delší době vítejte u mého dalšího videa ze hry American Truck Simulator. Dnes bych rád ukázal zajímavá místa, na která můžete v Kalifornii při hraní této hry narazit. Kalifornie se rozprostírá na západním pobřeží Spojených států amerických a teploty zde dosahují vysokých hodnot. Tento stát, přestože patřil k úplně prvním, ve kterých jste se mohli v ATS-ku projet, tak se postupně přepracovává, a to aby držel tempo s novými DLCčkami. Ta se vyznačují totiž lepším zpracováním než základní mapy a je to na nich znát. Yosemitský národní park je světově proslulý svými velkolepými žulovými skalisky, vodopády, sekvojovými lesy a biologickou diverzitou. I když nebyl prvním národním parkem, měl a má mimořádný význam ve vývoji idei národních parků. V roce 1984 byl zařazen na seznam světového dědictví UNESCO a navštíví ho každoročně přes 3,5 milionu turistů. Návštěvy v ATS-ku však logicky nejsou evidovány. Yosemite je jedna z největších a nejsouvislejších neporušovaných přírodních oblastí v Sierra Nevadě a park chrání celou škálu rostlin a živočichů. Kdo vlastní DLC Wyoming, může se v něm podívat do dalšího nádherného národního parku, a to Yellowstoneského. Ten mi připadl ještě lépe zpracován, ale je to dáno i tím, že v případě Wyomingu se jednalo o poslední DLC do ATS-ka. Když se řekne Golden Gate Bridge, lanová tramvaj či bývalé vězení Alcatraz, většině se asi správně vybaví město San Francisco. Za mě osobně to bylo jedno z prvních měst, do kterého jsem se v ATS-ku vydal, jelikož ho znám i z jiných her, a to nejen Microsoft Flight Simulator, ale také třeba 5. dílu Test Driveu. San Francisco je známé velmi hustou sítí veřejné městské dopravy, kdy kromě metra zde funguje několik linek historických tramvají a také množství linek trolejbusů a autobusů. Trolejbusy tady sice nenajdete, ale jinak si myslím, že zpracování San Francisca se velmi podařilo. Město protíná síť dálnic, které jsou napojeny na mosty překračující vody zálivu. Na sever přetíná úžinu Golden Gate most Golden Gate Bridge a na východ do Oaklandu vede most San Francisco Oakland Bay Bridge. Na obou mostech se za vjezd do města platí mýto. San Francisco představuje hlavní námořní centrálu severní Kalifornie. I proto v Kalifornii můžete získat achievement Sea Dog, a to když doručíte náklad jak do přístavu v Oaklandu, tak San Francisco. Los Angeles je největší město Kalifornie a hned po New Yorku druhé nejlidnatější město USA. Také je to jedno z nejvýznamnějších světových center kultury, vědy, technologií, mezinárodního obchodu a vzdělání. Nedílnou součástí Los Angeles je přímořské město Santa Monica. Jedná se o slavné letovisko s nádhernou táhlou pláží a nachází se zde světoznámé molo Santa Monica Pier. Jak můžete vidět ze záběru, pláž překypuje životem a když se pozorně zadíváme, uvidíme i skejťáky na urampách a podobně. Jak asi každý ví, Los Angeles je známé i pro svůj filmový průmysl. Nachází se zde slavná čtvrť Hollywood, jejíž název se tyčí na jižním svahu kopce Mount Lee. V American Truck Simulatoru však místo tohoto nápisu uvidíte něco jiného, a to World of Trucks. To je webová platforma spojující virtuální truckery po celém světě, kdy původně sloužila ke sdílení fotografií jak z ATS-ka, tak ETS-2. Dnes ji většina používá především k plnění externích zakázek, kdy díky nim můžete čas od času získat nové předměty či paint joby do hry, a to bez toho, aniž byste si je museli kupovat. Čím se mi Los Angeles navždy zapsalo do paměti, byly dobré kapely, které odtud pocházejí. A to jak System of a Down, Rage Against the Machine, Red Hot Chili Peppers, Metallica a nebo Beach Boys. Dobře, až na poslední jmenovanou mám výše zmíněné kapely rád. Některé více, jiné méně a u některých jen první tři alba. Sacramento je hlavní město Kalifornie a žije v něm 500 000 obyvatel. Rozlohou se ani zdaleka neřadí mezi tak veliká města jako Los Angeles či San Francisco, ale nabídne nám příjemnou projížďku v méně rušném provozu.
Přestože někomu by mohla přijít krajina u jižněji položených států USA neúplně zajímavá, opak je pravdou. Kalifornie nabízí na jihovýchodě spíše vyprahlou poušť, zatímco na severozápadě se začíná zalesňovat. Při průjezdu krajinou si můžete všimnout různých cedulí ukazující vám zajímavá místa, kdy ne na všechna se dostanete, ale spoustu z nich uvidíte obvykle alespoň z dálky. Při pořizování záběru jsem tak natrefil na místa, která bych jindy při plnění zakázek přehlédl. Proto jsem celou jízdu jel jen jako pozorovatel a musím uznat, že města i okolí jsou zpracována velmi dobře. Kdo by upřednostňoval mapu s poměrem 1:1, může si vyzkoušet v ETS 2 MyOMap mod. Z toho jsem taktéž pořizoval video a můžete se na něj teď vpravo nahoře prokliknout. Doufám, že se vám video líbilo a klidně mi napište, jaký další stát by vás zajímal. A to ať už z American, tak klidně Euro Truck Simulatoru 2. Je dost možné, že toto nebude poslední video tohoto formátu. Tak zase příště.